Vítejte v perle jižních Čech, v Českém Krumlově. Aktuálně se nacházíme u Budějovické brány, kterou vcházíme do historického centra Latrán. Mé jméno je Andrea Jiráková a dnes vám ukážu nádherně zrekonstruovaný dům, který píše své dějiny již více jak 400 let. Přízemí domu je využíváno ke komerčním účelům. Sen o vlastní galerii, showroomu nebo prostoru pro různé společenské aktivity si můžete splnit právě zde. Tento krásný dům disponuje třemi nadstandardně vybavenými apartmány a nebytovým prostorem, které v sobě kombinují moderní prvky s původními detaily. Budova prošla náročnou rekonstrukcí s citlivým přístupem k zachování dobových prvků. Podařilo se obnovit její historickou podobu a současně upravit interiér tak, aby splňoval požadavky moderního bydlení. Apartmány se staly vítězem kategorie Apartmány roku 2019 agentury Amazing Places. Tento nádherně zrekonstruovaný historický dům není pouze o bydlení a podnikání. Je to o životním stylu a o lásce k Českému Krumlovu. Rádi vás zde osobně provedeme, mějte se krásně, brzy se těšíme. Na viděnou.